Čau lidi, za prvý, tohle videjko není určeno pro děti od 10 let. Říkám to kvůli tomu, že to není trošku moc hodný. Jo, takže prosím, fakt to nesledujte. Vy si zkazíte vaši vánoční náladu. Ještě nejsou Vánoce, ale už všude po městách jsou papírky, kdy si máte pozvat čerta domů. Za zhruba nějak 300. Jsem viděl. Jo, to je z mý osobní zkušenosti. Nevím, kolik to stojí třeba u vás. Můžete mi to napsat do komentářů. A taky mi můžete napsat ten úkol, můžete dát like a odběr a sdílet to klidně i svým kámošům. A jsou tam cedulky, že prostě si můžete pozvat čerta. Ale občas ty cedulky jsou tak nereální, že tomu snad ani nevěřím. Takže dej like a odběr.